Dobrý den, dámy a pánové. Jak před chvíli i oznámila kancelář prezidenta republiky, chci potvrdit, že navrhnu na pozici ministryně obrany z pozici tedy místopředsedkyně vlády paní Karolínu Pík. Česká republika tak bude čtvrtou momentálně evropskou členskou zemí Severoatlantické aliance, která bude mít ženu v pozici ministryně obrany. Chci zdůraznit, že to tedy není nic výjimečného nebo ojedinělého, že někdo, kdo tedy je ženou a současně zdánlivě nemá s armádou nic společného, tak je jmenován ministryní obrany. Současně navrhnu na pozici ministra dopravy pana Zbyňka Stanjuru, stávajícího předsedu poslaneckého klubu Občanské demokratické strany. Chci zdůraznit, že je to velmi kvalitní politik, člověk ze špičky Občanské demokratické strany se silnými manažerskými schopnostmi. Chci připomenout jeho 12-leté působení v pozici primátora nebo náměstka primátora statutárního města Ostrava. Současně člověk, který má jasnou představu jako člen hospodářského výboru o tom, jak ministerstvo dopravy funguje. Jeho cílem bude připravit transformaci ministerstva dopravy v podobě fúze s ministerstvem průmyslu a obchodu do ministerstva hospodářství s tím, že tento krok bude rozplánován na 18 měsíců. Jak si zdůraznit, že po tu dobu samozřejmě pan budoucí nebo designovaný minister dopravy bude plnohodnotným ministrem, že celý tento proces fúze mezi ministerstvem dopravy a ministerstvem průmyslu a obchodu se bude dít za mé aktivní účasti. Já budu jakýmsi řídícím a stmelovacím článkem tohoto poměrně komplikovaného procesu s tím, že je také naprosto evidentní, že ministerstvo dopravy musí být transformováno do podoby, která bude kompatibilní s organizační strukturou ministerstva průmyslu a obchodu, aby mohlo plynule jako jistý modul s úsporou pracovníků přejít do stávajícího ministerstva průmyslu a obchodu, které se stane ministerstvem hospodářství. To znamená, že samozřejmě svůj vliv na organizační strukturu ministerstva dopravy logicky bude mít i ministr průmyslu a obchodu, protože ty struktury musí být vzájemně kompatibilní. Nicméně, jak jsem již řekl, ministr dopravy bude plnohodnotnou pozicí, to znamená nikoliv nějakým druhořadým ministrem, nebo jak jsem někde četl v některém médiu ministříčkem či podobné přirovnání, tak tomu rozhodně nebude. Vzhledem k tomu, že paní Karolína Pík se stane ministryní obrany, bude novým ministrem bez portfeje, který bude jmenován vládou předsedou Legislativní rady vlády pan Petr Mlsna, velmi zkušený legislativec, který zatím působil jako náměstek paní místopředsedkyně vlády. Je to člověk, který dlouhodobě pracuje v legislativě úřadu vlády a je považován za jednoho z čelných českých legislativců, čili je to příchod 100% odborníka do vlády. Toto jmenování se uskuteční zítra v 15.30, tak aby ještě v zítřejším dnu mohlo proběhnout jednání vlády již za účasti těchto nově jmenovaných členů vlády. Já myslím, že si takové doby můžete pamatovat velmi těžko, protože jednací řád vlády říká, že člen vlády musí být předsedou Legislativní rady vlády a je to ze stejného důvodu. Ono fakticky ministryně bez portfeje je teď paní Karolína Pík. To, že formálně je v pozici místopředsedkyně vlády, tak nemění nic na tom, že je členem vlády bez portfeje a vede Legislativní radu vlády, čili to je přesun do stejné funkce, jenom jako kdyby ten místopředsednický status se přesouvá na ministerstvo obrany, čili je to jenom technická změna. To za prvé. Za druhé doporučuji všem kritikům tohoto kroku, aby si přečetli životopis tří dalších ministryň obrany z evropských členů Severoatlantické aliance, včetně 39-leté
ministryně obrany Nizozemského království a jejího takzvaného neodborného backgroundu, se kterým tuto funkci zastává ji velmi kvalitně. Já chci zdůraznit, že pozice ministra obrany je manažersko-politickou pozici a že nepochybuju o tom, že paní Karolína Pík tuto pozici zvládne. Já chci také připomenout všem kritikům, že paní místopředsedkyně vlády je po celou dobu, kdy působí ve vládě, je členkou Bezpečnostní rady státu a je členkou výboru pro zpravodajskou činnost, ve kterých je jenom velmi omezený segment 4 ministrů, čili veškeré důležité dokumenty související s obranou a bezpečností tohoto státu od dubna loňského roku, tak prochází jejíma rukama, čili není to tak, že by v této problematice se vůbec nepohybovala, že by se v ní vůbec neorientovala. Znovu opakuji, od svého jmenování místopředsedkyní vlády je členkou Bezpečnostní rady státu a výboru pro zpravodajskou činnost. Čili nepřichází do oblasti, ve které by doposud neznala příslušné klíčové dokumenty, které se tam projednávají ještě předtím, než jdou do vlády. Musím říci, že samozřejmě, že jsme s zástupci TOP 09 o této věci jednali. Samozřejmě, že tato záležitost byla projednávána i na jednání K9. Samozřejmě, že já jsem i tyto věci konzultoval i s panem místopředsedou vlády a ministrem zahraničí Schwarzenbergem, který se i opakovaně sešel s paní Karolínou Pík po té, co bylo zřejmé, že výhybky jsou nastavené k tomu, aby se ona stala ministryní obrany. Já chci také zdůraznit, a teď jako nejenom předseda vlády, ale jako předseda Občanské demokratické strany, že kdyby se strana TOP 09 a strana Lidem dohodli například na prohození některých svých stávajících ministerstev, že bych to nejenom jako předseda vlády, ale jako předseda ODS akceptoval a s prominutím bych do toho neházel žádné vidle. Já myslím, že teze, že se někdo nestane přes noc odborníkem na tu nebo onu oblast, na ten nebo onen rezort, je teze, která je pravdivá. Tak podobně jako já, který jsem byl dlouhodobě profilován jako stínový ministr obrany, abych se v roce 2006 v září vynořil ve vládě jako ministr práce a sociálních věcí, také bych o sobě netvrdil, že jsem se přes noc stal ministrem nebo odborníkem na oblast sociálních věcí a zaměstnanosti. Nicméně jsem přesvědčen, že tou prací jsem ukázal, že jsem se touto tematikou přesto dlouhodobě zabýval a že jsem schopen, přestože jsem byl spojován spíše s obranou, toto téma zvládnout. Úplně stejně je tomu i u jiných politiků, kde rozhodující je to, zda jsou pracovití, schopní, učenliví, zda jsou také ochotní naslouchat odborníkům a zda především mají politické a manažerské schopnosti, ale to každý prokáže až přímo na tom místě, to se nedá dopředu spekulovat, zda to zvládne, čili ta teze pana prezidenta, že z toho nebo onoho politika se přes noc nestane odborník na tu nebo onou oblast, je teze pravdivá a korektní. Nicméně jsem přesvědčen, že paní místopředsedkyně vlády má otevřený prostor, aby svou prací ukázala, že tento rezort zvládne. Ten rezort je dobře připraven, pan Alexander Vondra tam odvedl velký kus práce, je to vlak, který je pevně posazený na koleje, je tady Bílá kniha o obraně, nová obranná strategie, koncepce rozvoje ozbrojených sil, koncepce aktivních záloh a tak dále, čili klíčové dokumenty, které teď je třeba pouze realizovat. Samozřejmě, že klub rozhodne svým hlasováním, to je funkce obsazovaná nikoli jmenováním, ale volbou.
Nicméně návrh grémia Občanské demokratické strany je, aby se předsedou poslaneckého klubu stal stávající místopředseda pan poslanec Marek Benda. Jako zkušený člen předsednictva klubu, jako člověk, který je tady ve sněmovně u všech klíčových jednání, čili kde bude velká míra kontinuity se stávajícím předsedou panem Stanjurou, a také jako člověk, který má plnou důvěru moji, čili důvěru premiéra a předsedy ODS. Jak jistě víte, občanští demokraté navrhli zrušení až 4 ministerstev, nicméně k tomu je třeba dosáhnout minimálně koaliční shody, a je-li jedním extrémním mantinelem 0 a druhým, řekněme, krajním mantinelem skutečně 4 ministerstva, tak se ten počet bude pohybovat někde mezi 0 a 4. Bude to otázka dalších politických jednání, a chci zdůraznit, že my novou koaliční smlouvu podepíšeme až v lednu i z časových důvodů, které teď jsou, a tam se musíme prostě koaličně dohodnout. Ale v tuto chvíli je zjevné, že to nebude ten jeden krajní mantinel, to znamená, že to nebude 0.